Tak, dobré ráno. Paní profesorka Samcová, která měla mít tuhle přednášku, bohužel onemocněla, což mě mrzí. Na druhou stranu jsem tím dostal příležitost si s váma popovídat o naprosto nádherné a milé dráze, která se jmenuje pentozofosfátová dráha. A z nějakého důvodu, tuším z jakého, má jako hodně špatný rep, ale jak uvidíte, doufám dneska, tak je to vlastně hrozně jednoduchá dráha, mnohem jednodušší než glykolýza, mnohem jednodušší než Krebsův cyklus a ve své podstatě je úplně jako triviální. Jo? Ale jsou tam nějaké takové věci, které z toho dělají jako trošičku složitější dráhu, ale reálně není složitá. O co jde v pentozofosfátové dráze? Je to odbočka z glykolýzy a slouží buňkám k tomu, aby si z glukózy udělali jednu pentózu, kterou potřebují, což je ribóza. Na co potřebujeme ribózu? Na syntézu nukleotidů, ať už ribo nebo deoxyribonukleotidů. Jo? Takže potřebuje si udělat ribózu a potřebuje si vytvořit NADPH. Vzpomeňte si, když jsme si říkali o nikotinamidových koenzymech, o substrátech, tak jsme si řekli, že máme na jedné straně NAD plus NADH a na druhé straně NADP plus NADPH. Jaký je mezi nimi rozdíl? Tak, NAD plus NADH většinou využíváme v katabolických drahách, kde oxidujeme nějaké látky a ty elektrony potom přenášíme na kam? Ne. NAD plus NADH používáme k tomu, že bereme elektrony, oxidujeme látky a dáváme je na kyslík. Cestou jakou? Dýchací řetězce. A přes jaký enzym tam jdeme? Do toho dýchacího řetězce? Tak ještě jednou. Počkáme, až si všichni sednou a nebudu vás rušit. NAD plus NADH perou elektrony v katabolických, převážně v katabolických drahách, oxidují ty látky a ty elektrony jdou v dýchacím řetězce na kyslík, ale vstupují do dýchacího řetězce skrze komplex 1. Komplex 1. Nikudy jinudy NADH nemůže vstoupit do dýchacího řetězce. Jste z toho nějak překvapení, nebo... Ne, super, OK. Přes komplex 1. Na druhou stranu NADP plus NADPH slouží převážně k redukcím látek. Viděli jsme to v Krebsově cyklu, když potřebujeme obejít jednu reakci, kterou reakci, tak použijeme NADPH. Prosím? Ne. Když potřebujeme obejít jednu dráhu, která je normálně oxidační, ale my potřebujeme otočit na druhou stranu, aby byla redukční, tak k tomu použijeme NADPH místo toho NAD plus z druhé strany. A která reakce to byla? Krebsově cyklu. Izocitrát dehydrogenáza, reakce, která normálně, když běží ten Krebsův cyklus normálně, tak používá NAD+, vzniká NADH, ale my můžeme otočit pomocí jiného enzymu, jiné izocitrát dehydrogenázy a použít NADPH. To je jenom ilustrace toho, že NADPH se používá převážně pro redukce, čili většinou jako na tu opačnou stranu a většinou v nějakých anabolických drahách, jako je třeba syntéza mastných kyselin, syntéza cholesterolu a některých dalších látek. A k tomu ta buňka potřebuje produkovat poměrně velké množství NADPH, když potřebuje tyhle ty věci dělat. A tou primární drahou, kde to může udělat, není izocitrát dehydrogenáza, ta opačná, ale je to právě pentozofosfátová dráha. Takže ještě jednou, dostali jsme se do zákrut, kam jsem úplně nečekal, že se dostaneme. Smyslem pentozofosfátové dráhy je produkovat NADPH a ribózu. Tak. Jak to funguje? Je to odbočka z glykolýzy, takže začneme glukózou.
z glukózy v prvním kroku glykolýzy uděláme glukóza 6-fosfát. A ten by normálně potom se v glykolýze měnil na fruktózu 6-fosfát. A běžela by dál glykolýza. Jo? No, ale my uděláme odbočku, že si vezmeme ten glukóza 6-fosfát a zoxidujeme ho. A zoxidujeme ho tak, že vezmeme dvě molekuly NADP+, a uděláme dvě molekuly NADPH. To jsme chtěli. To je jeden ze smyslů té pentózofosfátové dráhy. No a dostaneme ribózu, kterou jsme taky chtěli. Přitom se odštěpí ten jeden uhlík, protože glukóza má kolik uhlíků? 6, je to hexóza. Ribóza má kolik uhlíků? 5, takže jeden uhlík se nám odštěpí jako CO2 a dostaneme ribózu. Respektive ribóza 5-fosfát, ale to teď necháme zatím stranou. No a to je celá pentozofosfátová dráha, takže můžeme jít domů po 10 minutách. To je opravdu jako ono. Jo? Tak. Může nastat situace v buňkách, kdy potřebují spoustu NADPH, ale nemají využití pro tu ribózu. Nesyntetizují tolik nukleotidů nebo tolik nukleových kyselin, nedělí se nebo něco dalšího. Čili potřebují spoustu NADPH, ale je jim k ničemu ta ribóza. Jo. Tak existuje jakoby druhý mód, do kterého můžou tu pentózofosfátovou dráhu přepnout. A ten druhý mód neprodukuje ribózu, protože ji nepotřebují, ale produkuje jenom čistě NADPH. Jak funguje tenhle ten mód? Funguje tak, že místo jedné glukózy nebo jednoho glukóza 6-fosfátu si vezmeme 3 postupně. Jo, jenom kdyby to modrý světýlko začalo blikat, tak to znamená, že došla baterka, ono se mění baterku. Jak jenom si to když tak všimněte, protože jinak tam nebude audio v tom videu. Tak, uděláme to samý vlastně jakoby třikrát. Čili, kolik dostaneme NADPH? 6, super. Dostaneme 6, to chceme. Kolik oxidu uhličitého? 3 molekuly oxidu uhličitého. Takže přijdeme o 3 uhlíky. Jo? Z těch 3 molekul glukózy 3 uhlíky zmizí. A to, co dostaneme ve výsledku, jsou 2 molekuly fruktóza 6-fosfátu. A jedna molekula, protože ty obsahují kolik uhlíků? Fruktóza 6-fosfát? 6, takže dohromady 12. Začínali jsme s 18. Je to tak? Jo, začínali jsme s 18, takže ještě někde. Počkejte, to nějak. Jo. 3 nám utekly. 3 nám utekly. Takže ještě potřebujeme. Ještě jednou to řeknu. Jo. Začínali jsme s 18, 3 utekly pryč, zbývá 15. Super. 12 jich ve fruktoze 6. fosfátu. Kolik jich zbývá celkem? 3. No a ty 3. Z těch uděláme další intermediát glykolýzy, což je glyceraldehyd fosfát. Glyceraldehyd 3 fosfát. Okay. Tak vezmeme si 3x glukóza 6-fosfát
třikrát. Uděláme s tím nějaký čáry. Tři uhlíky utečou pryč. Takže z těch 18 už máme jenom 15. Z těch 15, 12 z nich uděláme dvě molekuly fruktóza 6 fosfátu. A zbydou tři a z těch uděláme triózu, což je glyceraldehyd fosfát. Ne? Jakoby jo, to jsou ty vnitřnosti, ty vám ukážu za chvilku, jo. Ale teď vám ukazuju tu logiku toho, že existují dva módy pentozofosfátové dráhy. Jedna produkuje ribózu, kterou použijeme na syntézu nukleotidů a k tomu NADPH. A druhá produkuje jenom NADPH, žádnou ribózu, a vrací vlastně ty zbylý uhlíky, ty, který nezoxidoval, vrací zpátky do glykolýzy. A odtud plyne ten druhý název té pentozofosfátové dráhy, což je pentozový cyklus, což se někdy používá. A proč je to pentozový cyklus? No protože z toho fruktóza 6 fosfátu můžeme udělat zpátky glukóza 6 fosfát a tohle může běžet furt do kolečka. Samozřejmě z toho glyceraldehyd fosfátu taky můžeme udělat glukóza 6 fosfát, když na to přijde, akorát na to potřebujeme dva. Takže to celé bychom ještě museli vynásobit dvěma a začít se šestí molekulama glukózy. Já to řeknu pomaleji, protože zase máme tady trošku vzrušení a chápu, že není jednoduchý se soustředit. Takže, když jsme proběhli tu reakci třikrát, dostali jsme dvě molekuly fruktóza 6 fosfátů, ty se vrátí zpátky do glykolýzy a buď můžou být dál zmetabolizovaný v té glykolýze, to bude záviset třeba na poměru NAD plus NADH, jo, to bude hlavní determinanta, kudy to běží potom, samozřejmě ATP, a nebo se můžou jednoduše v obrácené reakci glykolýzy přeměnit zpátky na glukóza 6 fosfát a jít zpátky do té pentózofosfátové dráhy a udělat další NADPH. Totéž můžeme udělat s glyceraldehyd fosfátem, s tím druhým produktem, no třetím produktem, tady tohohle našeho trojcyklu, spojit dva dohromady a udělat znova další molekulu glukóza 6 fosfátu a zase to nechat projet celý znovu. Když bychom tohle teda nechali de facto projet šestkrát, tak celou jednu molekulu glukózy zoxidujeme na oxid uhličitý. No, dostaneme šest molekul oxidu uhličitýho a celá jedna molekula glukózy zmizí. Všimněte si, že tady v téhleté reakci se nikde nespotřebává kyslík, neprochází to žádným dýchacím řetězcem, neprochází to žádným Krebsovým cyklem, nevzniká žádný acetylkoenzym A. Prostě rozsekáme tu glukózu na 6 oxidů uhličitých a uděláme si tady 12 molekul NADPH. Krát 2. Jo, tady bychom spotřebovali jenom půlku glukózy, jenom 3 uhlíky. Jo, když to ještě vynásobíme dvěma, tak potřebujeme celou glukózu, 6 uhlíků. To všechno probíhá v mitochondrii? Ne, ne. Pentozofosfátová dráha, protože to je odbočka z glykolýzy, probíhá v cytozolu, v cytoplazmě. Jo? Není to mitochondriální dráha, teda možná původně, jo? Teda skoro určitě, jo? Protože zároveň rostliny mají v chloroplastech a tak dále. Jo? Ale prostě to teď neřešme, ale probíhá v cytoplazmě. Ano. Se jenom zeptat, mě tam nějak uniklo to, proč se to násobí těma dvěma, tím druhým módem. No nejdřív třema a potom dvěma, celkem šesti, ale jako... Proč těma dvěma? Jo, dotaz je, proč to ještě musíme celý vynásobit dvěma. Protože v téhle té naší, jakoby, v tom trojcyklu, kdy jsme vzali tři glukózy, tak jsme reálně spálili jenom půlku glukózy. Protože ještě nám tady pořád zůstala ta trióza, ten glyceraldehyd fosfát. Takže jenom tři kousky jsme uštípli. Takže musíme to jakoby proběhnout celý dvakrát, abychom celou šestiuhlíkovou molekulu přeměnili na oxid uhličitý a na 12 NADPH. Jo?
Proto se té dráze říká taky pentózový cyklus. Já si myslím, že to je trošku blbej název, protože za prvé zdaleka ne ve všech buňkách to probíhá jako cyklus. A za druhé to vyvolává takový jako negativní asociace s Krebsovým cyklem a s močovinovým cyklem a tak dále. Což si myslím, že je škoda, protože ta dráha je vlastně fakt jednoduchá. Takže když to shrnu, tak existují dva módy pentózo-fosfátové dráhy. Jeden mód je, vezmu jednu glukózu, respektive glukóza 6-fosfát, udělám z ní ribózu, respektive riboza 5-fosfát a dvě molekuly NADPH. Uteče mi jeden uhlík jako CO2. Jeden mód, jo? Když buňka potřebuje dělat DNA, nukleotidy, tohle je ten mód, který využije. Druhý mód je, ribózy je dost, nepotřebuju na nic ribózu, ale potřebuju spousty NADPH. Takže použiju ten druhý mod, který ve výsledku, když to teď zhrnu celý dohromady, tak vezme 6 molekul glukózy, respektive glukóza 6-fosfátu, a jednu z nich v mnoha otočkách, jednu z nich kompletně zoxiduje na oxid uhličitý. A vytvoří přitom 12 molekul NADPH. Nic jiného není potřeba, žádný ATP, nic takového není potřeba. Prostě jenom produkujeme, jenom prostě děláme NADPH, což některé buňky prostě potřebují v určitých situacích. Dostaneme se k tomu, v jakých situacích se to děje. Tohleto, tahleta logika pentózo-fosfátové dráhy je to nejdůležitější, co byste si měli z téhle přednášky odníst. Všechno ostatní jsou detaily, zajímavé detaily, můžu vám tím jsme ještě fakt jako neskončili, když to tak vypadá, jo? Ale já vám pak řeknu ty jednotlivý kroky, které nejsou úplně jednoduchý, ale zároveň vám můžou, když pochopíte tu logiku, tak vám můžou pomoct porozumět, jak tohle celý vlastně funguje dohromady a proč potřebujeme 6 glukóz na to, aby jsme jednu spálili. Jo? Ale to, co je úplně to nejdůležitější, co byste si měli prostě níst, když to nadsadím celý život z téhle přednášky, tak je to tahle logika. Takže zeptejte se ještě k ní, protože jestli tomuhle nerozumíte, tak je to blbý a je potřeba, aby jsme na tom zapracovali, abyste tomuhle porozuměli. Ano. Já bych se ráda zeptala, teda, když ten konečný produkt tohohle cyklu je ten glycinaldehyd fosfát a musí to teda proběhnout dvakrát, tak vlastně ta buňka není schopná nikdy se toho glycinaldehyd fosfátu zbavit. Ne? Jo, je. Prostě je. Protože když tohle uděláte dvakrát, respektive šestkrát, protože ono tohle už je třikrát, jo, tak si představte, že ty dva glycinaldehyd fosfáty spojíte dohromady v glukoneogenezi a uděláte z nich další glukóza 6-fosfát. Jo, takže ono to vlastně začne běžet do kolečka a když se to stane nejdřív několikrát na ten glycinaldehyd. De facto ano. Pak to teprve začne vlastně fungovat jako net cyklus prostě, jo. Ta proběhne šestkrát. Ta proběhne šestkrát. Šestkrát proběhne, no. No jasně, ale že to nefunguje, takže by to začalo po druhé, po glukózu a ta by nám běžela. No principiálně klidně jo, jo. Jakoby, ano, je to možný, jo, že si to jakoby vezme, ale uvidíte, proto vám pak ukážu ty jednotlivý kroky a uvidíte, že ne všechny jsou jakoby odstřižitelní, jo. Některý se dějou jakoby vevnitř, jo. Může to tak fungovat. Jo. Jo, dostaneme se, jakmile si ukážeme ty jednotlivý kroky, tak to některým z vás bude jasnější, proč to tak funguje. Ale vůbec se jako nemějte špatnou náladu z toho, že ty kroky pak budou takový trošku komplikovaný. Jo? Ale tohle je to nejdůležitější. Takže tohle dává smysl. Jo? Ano. Tady je do glykolýzy, oboje jdou do glykolýzy a buď v závislosti na tom, jak je ta buňka nastavená, buď jsou normálně dál metabolizovaný až na cokoliv, co je potřeba, cylkoenzyma nebo nevím co, pyruvát, a nebo se můžou z nich stát znova další molekula glukóza 6-fosfátu a běží to znovu. Logika jasná, jo? Ano? Která je na tabuli na levo a ta druhá fruktoza 6-fosfát, která je na tabuli na pravo, jsou stejné fruktozy.
No jak se to veme? Chemicky stejné, ale jako tahle vznikla v glykolíze nejdřív, proto jsem ukázal jakoby glykolízu. Tahle vznikla v pentozofosfátové dráze, ale může se dostat do té glykolízy a buď být dál zmetabolizovaná nebo vrácená zpátky na glukóze 6 fosfát. Takže chemicky jde o stejné molekuly, ale jako vznikají v jiných drahách. Ne, že si vybere molekulu glukózy, ale že když tohle všechno proběhne šestkrát, tak zoxidujete de facto jednu molekulu celé glukózy. Ale reálně se oxidují všechny v tom. Akorát pak se nějak poskládají zase dohromady, jo, ty kousky. Což uvidíme za chviličku, jak se to děje. Vydržte, ještě jsme fakt neskončili. Ne. Ve třech, to by jinak nevycházelo, kde by vám přišly ty uhlíky, že jo, to by nevycházelo. Takže do toho cyklu je to 3 glukózy, 6 fosfát a z toho nám teda jsou 2 fruktózy a 1 glukóza. A potom to prostě. Ještě se zeptejte, ještě nechám chviličku na pochopení té logiky. Tohle je ta jednodušší část té přednášky. Dobrý, všichni jsou s tím aspoň v rámci možností nějak jako smíření, jo? Ano. Už ještě poslední dotaz, krom tý fruktóze 6 fosfát zvyknutá 4 molekuly. Cože? Nebo dvě. Jaký 4 molekuly? Nerozumím vám. Fruktóze 6 fosfát zvyknou 2 molekuly. Jako když to necháme celý proběhnout 6krát? Když to necháme proběhnout 6krát, tak 4. Jo? Fajn. Považuji tohle za aspoň v principu pochopitelné. A teď se pojďme podívat na to, co se tam teda doopravdy děje. První enzym pentozofosfátové dráhy se jmenuje glukóza 6 fosfát dehydrogenáza. Z klinického hlediska velmi důležitý enzym, povíme si v druhé části přednášky. Glukóza 6 fosfát dehydrogenáza, která oxiduje glukóza 6 fosfát pomocí NADP+, na 6-fosfoglukonolakton. Já to zkusím spíš možná nakreslit, když nevím, jestli to pomůže, ale ono to bude jasnější v dalším kroku, co to je, ten 6-fosfoglukonolakton. No? Fosfoglukonolakton. Co je lakton? Intramolekulární ester. A můžete se na to podívat dvěma způsoby. Jeden je, že když bychom rozvinuli tu strukturu, já to schválně kreslím jako cyklicky, pak už budeme kreslit ty necyklické struktury, protože to je jednodušší, jo? Ale tady to bez toho nedává smysl, protože to je cyklický ester. Jo? To nejde nakreslit jako rozvinutě. Jo? Ale můžete si to představit dvěma způsoby. Jeden je, že samozřejmě glukóza je aldóza a tu aldehydovou skupinu tady zoxidujeme na karboxylovou skupinu. Nic jako mysteriózního na tom. Až na to, že prostě tím, že je to cyklický, tak dostaneme rovnou ten cyklický ester. Místo toho acetalu, který tam byl. Druhá možnost, jak se na to podívat, je,
že když bychom vzali glukóza 6 fosfát, tak tady budeme mít jenom další OH skupinu, podle toho, který je to anomer, a tuhle OH skupinu zoxidujeme na ketoskupinu. Oboje je pravda. Tohle je víc pravda, tohle je trochu méně pravda, ale plus minus. Názvu 6-fosfoglukonolakton. To rozhodně není. A už to nikdy neříkejte. tak to je teda hodně blbý. Jo, s laktátem to nemá vůbec nic společného, to pro boha zapomeňte. Jako historicky to samozřejmě něco společného má, jo, tudy je ten název, jo, ale radši ne. Ne. Je to lakton, jo, glukonolakton, 6-fosfoglukonolakton. V dalším kroku si trochu odpočineme, protože další reakce je úplně jednoduchá a je to hydrolýza toho laktonu na kyselinu glukonovou, 6-fosfoglukonovou. Čili ten ester se hydrolyzuje a rozvine se ta struktura na tu kyselinu glukonovou. Já bych si zapamatoval, jak tam jdou ty oháčka. Pardon. Takže to je 6-fosfoglukonová kyselina. Dává vám smysl ta logika? To vezmeme aldehyd a oxidujeme ho na kyselinu. Nic jako záhadnějšího na tom není, až na to, že to je ve dvou krocích. Jo. Jo, běžná reakce. Aldehyd na kyselinu. Akorát použijeme teda NADP+, což je trošku neobvyklé. Takže 6-fosfoglukonát. Máte to? No. Ten enzym se jmenuje... To je dobrá otázka, ten jsem vždycky, ono to probíhá i spontánně, bez enzymu. A ten enzym se jmenuje, jestli 6-fosfoglukonolakton hydroláza? Laktonáza? Nějak tak. Ale probíhá to i bez enzymové katalýzy, jo? To spontánně to prostě hydrolyzuje se. Jo? Ale je tam nějaký enzym na to, no. Je to možný. Laktonáza? 6-fosfolaktonáza? OK. To si najdete. Ano. Tohle je normální ester. Takže úplně stejně, jako když máte ester a rozpadnete ho na kyselinu a alkohol. Kyselinu, no jasně, jako tady je ten alkohol, jo, ale tím, že je to rozvinutý, tak to možná... Tohle je ten alkohol, tohle je ta kyselina. OK? Tak. V dalším kroku uděláme ještě jednu oxidaci. Tentokrát to bude hydroxylové skupiny na ketoskupinu. A zase jsou to věci, které jsme viděli už v Krebsově cyklu. Nejsou to vlastně jakoby žádný podivný reakce. Použijeme k tomu znova NADP+. Člověk jsem to tady kreslil. Dáme to dolů. Vytvoříme meziprodukt, který ale vám nakreslím pro to, abyste pochopili, co se tam děje. A ten meziprodukt vypadá nějak takhle.
podstatě oxidujeme tuhle OH skupinu. Dává to smysl? No, nic divného. Hydroxy skupina na keto skupinu. Ano? Kvůli mě ne, jako když vám to stačí bez toho, tak v pohodě. Jo? Mně to takhle dává lepší smysl, co se pak stane, jo? Ale nemusíte. No a tím jsme si vytvořili zase intermediát, který jsme viděli mockrát, teda párkrát. A má nějakou svoji zvláštní tendenci, nestabilitu, co jsme si vytvořili? Ketokyselinu, jo? A jakou? Říkali jsme si, že v principu v metabolismu máme buď alfa-oxokyselinu, beta-oxokyseliny. Jedny z nich se spontánně dekarboxylují a druhý, tě musíme dost pomoct. Tohle je beta-oxokyselina. Tohle je beta-oxokyselina a ta se spontánně dekarboxyluje. Velmi jednoduše. Takže v dalším kroku nám uteče oxid uhličitý. Prosím? Nevím. Nevím. Jako doslova nevím. Protože to je meziprodukt, který je schovaný v tom enzymu. Nevím, jak se jmenuje. Ale určitě se to dá najít. Tak, v dalším kroku uteče oxid uhličitý. Dostaneme pentózu, jo? Jeden oxid uhličitý utekl. Takže dostaneme pentózu, která bude vypadat takhle. Tahle pentóza, jak byste asi řekli, když se na ní podíváte, se jmenuje ribulóza 5-fosfát. Ribulóza 5-fosfát. Proč se jmenuje ribulóza 5-fosfát a ne ribulóza 5-fosfát? Protože to je ketóza. Jo? Když si vzpomenete na nomenklaturu sacharidů, tak když je tam to ulóza, tak je to ketóza. No a v dalším kroku už nám nezbývá nic jiného, než téhle ketózy udělat aldózu a udělat z ní ribulóza 5-fosfát. Takže použijeme izomerázu, je to izomerace, takže ribulóza 5-fosfát izomerázu. No a ta nám udělá jestli to mám správně, snad jo. Takže ribulóza 5-fosfát izomeráza. Nám udělá ribulóza 5-fosfát. A to je to, co jsme potřebovali, nebo co možná ta buňka potřebuje k tomu, aby si potom udělala ribonukleotidy, potažmo deoxyribonukleotidy.
Ten předchozí enzym je 6-fosfoglukonát dehydrogenáza. Jak byste si asi typli? Tak, čili v tom prvním módu buňka potřebuje nějaké NADPH, ale hlavně potřebuje ribózu pro svoji DNA, tak tady jsme u konce. Nic dalšího nemusíme dělat. V tom druhém módu se začnou dít trošku složitější věci. Jsou všichni v pohodě tady s tím, s tou první částí té pentozofosfátové cesty? Jo? V učebnicích najdete, a možná to někomu i pomůže chápat, co se tam děje, protože pak to začne být takový nějaký jako jiný, tak v těch učebnicích ta cesta z glukóza 6 fosfátů na ribulóza 5 fosfát je popisovaná jako oxidativní fáze. Jako oxidativní část té dráhy. Protože tady dojde k oxidaci za vzniku oxidu uhličitého a vzniku dvou NADPH. Jo? Takže tady by skončila ta oxidativní část. A říkám, když je potřeba ribóza, tak tím jsme skončili. Ta buňka už nic dalšího dělat nebude. Vezme si ribózu a využije ji. Jo? Tak. Pokud ribózu nepotřebujeme, tak vlastně vzniká druhá fáze, nebo dostáváme se do druhé fáze té pentózofosfátové dráhy. A to je fáze izomerační. Tu první izomeraci už jsme viděli z ribulóza 5-fosfátu na ribulóza 5-fosfát. Když vidím, kolik z vás už to jako vzdalo úplně jako snahu to pochopit. To jsme se ještě vůbec nedostali k tomu složitýmu. Jo? Tohle je pořád ještě to jednodušší. Jo? Ale dejte do toho, za chviličku bude přestávka, dejte do toho ještě trošku víc energie, protože si myslím, že je šance, abyste z té přednášky odešli a chápali pentozofosfátovou dráhu. Jo? Což si myslím, že pak z těch učebnic a skript třeba není až tak jednoduchý. Jo? Tak. Izomerační fáze. Jednu tu reakci už jsme viděli, to je z ribulóza 5-fosfátu na ribulóza 5-fosfát. Jenže z toho ribulóza 5-fosfátu můžeme ještě udělat jiný izomer, respektive epimer. Takže tohle je jedna možnost. A já teďka smažu tu oxidativní část, abych tam mohl nakreslit tu druhou možnost, takže snad je to v pohodě. Ano. Ta oxidativní část teda končí tou ribulózou nebo tou? Tou ribulózou. Tou ribulózou. Ribulóza 5-fosfát je konec té oxidativní části. Pak máme izomerace a pak ještě budou nějaký další finty. Takže z finálního produktu té oxidativní části, ano. Ne, to už jsme v módu 2. Nebo takhle. Samozřejmě máte tam tu izomerační reakci, kterou potřebujete na tu ribózu, takže jakoby ano, část té izomerace musíte udělat, abyste dostala ribózu, takže ano, je to součást obojího vlastně. Jo? Ale tady tuhle druhou reakci nepotřebujete pro ten první mód. Jo? Takže v té druhé reakci uděláme jinou izomeraci, epimeraci, a z ribulóza 5-fosfátu dostaneme xylulóza 5-fosfát. Jako většinou u metabolických drah, ty názvy jsou mnohem horší, než to, co se tam jako reálně děje. Aspoň pro mě třeba. Jako naučit se ty názvy těch intermediátů je šílený, zatímco ta logika chemická vlastně není nějak jako extra složitá. Tak, to znamená, z ribulóza 5-fosfátu můžeme udělat buď ribulóza 5-fosfát, anebo xylulóza 5-fosfát. Nakreslíme si xylulóza 5-fosfát.
je to epimerace, zatímco tohle je izomerace z ketózy na aldózu, tak tohle je epimerace, což znamená, že došlo ke změně konfigurace na jednom z těch uhlíků, kde jsou ty OH skupiny a na kterém došlo ke změně konfigurace? Na třetím uhlíku. Kdyby vás zajímalo, jak ty enzymy, ještě vám řeknu, tenhle enzym se jmenuje ribulóza 5-fosfát nebo ribulóza fosfát 3-epimeráza, protože dělá epimeraci na třetím uhlíku. Jo. Takže ribulóza 5-fosfát 3-epimeráza. A kdyby vás zajímalo, jak fungují ty dva enzymy, ta izomeráza a ta epimeráza, tak oni ku podivu mají vlastně velmi podobný reakční mechanismus. A funguje to tak, že buď utrhnou jeden proton odsud, jenom kdy vás to zajímalo, utrhne jeden proton odsud, tahle dvojná vazba se otočí sem a potom sem a vznikne aldehyd, nebo utrhnou jeden proton odsud, ta dvojná vazba se otočí sem a tohle se pak jakoby otočí na druhou stranu. Kdyby vás to zajímalo, najdete jednoduše v učebnicích, jo? A obě fungují v podstatě tak, že tahle odtrhne proton odsud, tahle odsud a ta celá molekula se přeorganizuje tak, aby z ní vzniklo buď xylulóza 5-fosfát, anebo ribulóza 5-fosfát. Velmi podobný mechanismus, i když dostanou jako úplně jiný produkty. Tak, a tím jsme skončili izomerační fázi. Žádný jiný izomerace už nebudou. Než si dáme přestávku, tak se ptejte, aby jsme si ujasnili tady tuhle část a po přestávce se dostaneme k té druhé části, třetí části. Nejsou dotazy, tak si dáme 4 minuty přestávku. Kdy z ribulóza 5-fosfátu můžeme dostat buď ribulóza 5-fosfát, nebo xylulóza 5-fosfát. Všimněte si, to je někdy možná matoucí a je to taky důvod, proč se někdy lidi ztratí v té pentózofosfátové dráze. Okay. Všimněte si, že z té ribulózy 5-fosfátu nemůžete udělat obě dvě ty molekuly, ale vždycky jenom jednu. Čili pokud chcete obě dvě, což budeme chtít za chviličku, tak musíme vytvořit dva ribulóza 5-fosfáty. To je fakt jako důležitý moment, který si myslím, že občas lidem jako uteče. Jo? Takže buď můžeme udělat to, nebo můžeme udělat to. Pokud chceme oboje, tak potřebujeme dvě molekuly ribulóza 5-fosfátu. Proto taky na začátku jsme viděli, že je to potřeba otočit, nebo že těch molekul potřebujeme víc pro to, aby to vlastně celý fungovalo dohromady. Protože jak uvidíme teď, tak ty molekuly začnou teďka reagovat vzájemně. Jo? K tomu, aby mohly vzájemně začít reagovat, tak potřebujeme dva typy enzymů. Nebo dva enzymy, takhle. Ne dva typy enzymů, ale dva enzymy. Jeden se jmenuje transketoláza a druhý se jmenuje transaldoláza. Velmi zjednodušeně řečeno, nebo částečně pravdivě řečeno a částečně trochu zjednodušeně řečeno, ale mohlo by to fungovat jako taková jako mnemotechnická nebo pomůcka, nevím, jak to popsat úplně. Tak, transketoláza je schopná si z toho nějakého sacharidu uštípnout tohle a přenést to na nějakou jinou molekulu. Transaldoláza, trošku zjednodušeně řečeno, si uštípne tohle a předá to na nějakou jinou molekulu.
uvidíte to teďka krok po kroku, co se děje. Jo? Teď je to jenom jako seznámení s transketolázou a transaldolázou. Jedna si vezme 2 uhlíky, druhá si vezme 3 uhlíky. A předá je někam jinam. Uštípne to, předá to někam jinam. Jo? Jak to funguje? To vás všechny určitě hrozně zajímá. Transketoláza obsahuje náš můj oblíbený koenzym, kofakt, teda no, prostě prostetickou skupinu, která se jmenuje tiamín pyrofosfát. A tiamín pyrofosfát, jak si všichni vzpomenete, jak jsme si říkali, v jakých enzymech najdeme tiamín pyrofosfát? No tak, tady v tomhle případě jsou to transferázy, to máte pravdu, ale my jsme si o nich říkali v jiném kontextu. O tiamín pyrofosfátu. Ne transaminace. Je to oxidativní rekarboxylace alfa-oxokyselin, pyruvá dehydrogenáza, ketoglutarát dehydrogenáza. Jo? A tam jsme si řekli, vidím, že nemá úplně smysl tady teď jít do detailů, ale tam jsme si řekli, že ten karbanion toho, tam je ta síra, ten dusík, že jo, kladně nabitej, tady vznikne karbanion a ten karbanion rád napadá tenhle ten karbonylový uhlík. A to je přesně to, co se děje u té oxidativní dekarboxylace alfa-oxokyselin, tam dojde potom k dekarboxylaci. Tady se stane to, v podstatě je to jako velmi podobná věc, jo. Tady si to prostě uštípne celou tuhle skupinu. Vzpomeňte si, u pyruvát dehydrogenázy si to vlastně uštípne ten budoucí acetyl, ze kterého pak vznikne acetylkoenzyma. Pak se na to podívejte, nebo si to nakreslete, uvidíte, že to je v podstatě úplně stejná reakce, jo. A tady si ta transketoláza tyhle dvě věci, tyhle dva uhlíky si uštípne pryč a přenese je někam jinam. Transaldoláza oproti tomu používá ve svém aktivním místě lizín, zbytek lizínu. Takže lizín. A ten lizín, protože aminoskupina má ráda ketoskupinu, tak ta aminoskupina se naváže na tu ketoskupinu, vytvoří takzvanou šifovou bazi, ale tady už to teda fakt šifová baze není, protože tam žádný aromatický kruh není, ale říká se tomu tak, biochemii. Viděli jsme šifový baze u čeho? U transaminace, jste to řekla obráceně, u transaminace u pyridoxalfosfátu. Pyridoxalfosfát je aldehyd, jo, vytvoří šifovou bazi, tady to udělá ten lizín, vytvoří tady ten imín a utrhne si všechny ty tři uhlíky a předá je někam jinam. Jak si je utrhne, je to de facto obrácená aldolová reakce pro ty z vás, který jako to mega baví, ale jinak na to klidně zapomeňte. Kde byla aldolová reakce? Při syntéze? To ne. Nebo jako ano, ale syntetizujeme co? Citrát. Při syntéze citrátu. Tam spojíme ty dvě věci dohromady tou aldolovou reakcí. Tady si chytíme ten keton na ten lizín a naopak ty dvě věci rozpojíme úplně stejnou reakcí, jako jsme předtím spojili ten acetylkoenzym. Zase, jenom pokud vás to baví, jo? Jinak to není nějak jako zásadní. Tak. Máme transketolázu, máme transaldolázu a začneme přesouvat ty skupiny mezi těma dvěma produktama, které jsme dostali. Takže, co se stane v tom prvním kroku je, že se utrhne vlastně z toho xyluloza 5 fosfátu, který máme tady, tak si utrhneme ty horní dva uhlíky. Já vezmu ještě jednou tu oranžovou, nebo co to je za barvu. Jo. Takže tyhle dva uhlíky utrhne ta transketoláza a připíchne je sem. Co nám zbyde tady? Jako kolika uhlíkatý cukr nám tady zbyde? 3? Kolik uhlíků bude tady?
7. Takže dostaneme jeden 3 uhlíkatý cukr a jeden 7 uhlíkatý cukr. Jo? Trošku neobvyklá věc, ale prostě existují takovéhle cukry. Ten enzym teda je, protože uštípáváme 2 uhlíky, tak je ten enzym, kterým enzymem to uděláme? Transketolázou. Tady v tomhle případě, ano, je to transferáza, ale v tomhle případě transketoláza, která obsahuje tiamin pyrofosfát. No a co z toho dostaneme teda? Já smažu tady ten lizín, abyste si nemysleli, že tam nějak jako něco se děje s lizínem. Děje se tam něco s lizínem? Tak teď ne. Takže tou reakcí transketolázy dostaneme jednak, a teď už to, mám to kreslit pořád ty struktury, nebo když řeknu, že to je glyceraldehyd fosfát, tak už jste s tím OK. Glyceraldehyd fosfát je ta trióza, co zbyde, když to tam rozštípneme. No a ta druhá věc se jmenuje sedoheptulóza 7-fosfát. Určitě z nějakých zajímavých historických důvodů se to takhle jmenuje. Tak, abych to nespletl. A dole je fosfát. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ano. Tohle vznikne obojí najednou, ale musíte mít jak ribozapět fosfát, tak i xylulózapět fosfát. Čili musíte použít dvě molekuly glukózy, abyste se dostala do téhleté fáze. Jo? Ale vznikne to naráz. Prostě tohle se přenese sem a dostanete tyhle dva produkty. Jo. Dává to smysl, že jsme v podstatě přesunuli tohle sem. Ale když teda ta transketoláza odštípne tu první dva uhlíky, s tou OH skupinou a s tou heteronou skupinou, jak to, že na tom glyceraldehydu nic nezávisí? Jo. Otázka je, jako jak to teda se vlastně stane, že když tady odstřihneme tu keto skupinu, tak pak nám tam stejně zůstane jako by ta aldehydová skupina. Když se podíváte na to, jak tam ty elektrony jsou, tak ono to tak jako vyjde, jo? Protože vlastně my sem jako nepřenášíme úplně jakoby keto skupinu, respektive tahle zase má svoji keto skupinu, jo? Prostě jako vychází to. Jo? Přehážou se, jo? Ale není to redoxní reakce, tady nedochází k žádné oxidaci ani redukci. V podstatě, jo? Pokud vás zajímá ten reakční mechanismus, není problém to najít, jo? Jako, ale nebudu s tím tady zdržovat, protože to je spousta kroků, které se tam dějou. Tak, sedoheptulóza 7-fosfát a glyceraldehyd fosfát. Tak, všichni aspoň v rámci možností OK s tímhle. No musí reagovat společně. Jakože xylulóza a ribóza. No jasně. My potřebujeme obě dvě k tomu, abychom tohle udělali. Jo, jo. Jo, my z jedné přeneseme tu dvouhlíkatou skupinu na druhou. Ano. Že
Přesně tak. Jo? Aby jsme se vůbec dostali sem, tak ta oxidativní část musí proběhnout dvakrát. Pezva. Použili jsme transketolázu. Kdo je teď na řadě? Transaldoláza. Takže uděláme to, že teď přeneseme tři uhlíky ze sedoheptulóza 7-fosfát na ten náš glyceraldehyd fosfát. Ano? Většinou se jí říká transferázová, protože jsou tam transferázy přenáší, takže transferázová fáze. Teď jsme v transferázové fázi. Takže tohle ta transaldoláza vezme a šoupne to sem. Tohle uštípneme z té sedoheptulózy a vrátíme to, v uvozovkách vrátíme to, ale tentokrát vracíme tři uhlíky. Vzali jsme si dva uhlíky, vracíme tři uhlíky a šoupneme je na ten glyceraldehyd fosfát. Jo? Pořád máme dvě molekuly a jenom mezi nima přehazujeme jednou dva uhlíky a pak zase tři uhlíky. Půjčíme si dva uhlíky a vrátíme tři uhlíky. Tak. Kolik uhlíků bude mít tady tenhle výsledný produkt? 6. A je to konečně nějaký normální sacharid, fruktóza 6-fosfát. Kolik uhlíků bude mít ta druhá věc? 4. To bohužel není úplně normální sacharid. Nebo je normální, jako není na něm nic nenormálního, ale nesetkáváme se s ním běžně. A jmenuje se erytróza 4-fosfát. Ten vám nakreslím. Fruktózu vám kreslit nebudu, ale erytrózu vám nakreslím. Erytróza 4-fosfát. Co s erytrózou 4-fosfát? My nic. Rostliny jako megajo, protože z toho dokážou syntetizovat aromatické aminokyseliny. To my neumíme. A spoustu jiných věcí. Jo? My to neumíme. Takže pro nás ta erytróza není užitečná. Čili logicky z ní musíme udělat něco trochu normálnějšího. Normálnějšího ve smyslu běžného metabolismu. Máme 4-uhlíkatou aldózu, prostě 4-uhlíkatej cukr. Máme transketolázu, máme transaldolázu. Máme tady všechny tyhle ty intermediáty. Co bychom v jednom kroku, to je taková ta hádanka, jak má člověk tři věci a musí z toho něco udělat nebo tak. Co bychom, jak bychom v jednom kroku, co musíme přenést nebo odníst pomocí transaldolázy, transketolázy z erytróza 4-fosfátu, abychom z toho udělali něco normálního? Třeba přidat dva uhlíky, třeba, abychom dostali nějaký 6-uhlíkatej cukr, bezva. A který enzym nám předává dva uhlíky? Super.
Takže použijeme další transketolát. Tohle už nás nezajímá. To už je normálka. Jo? To jde třeba zpátky do glykolýzy a něco se s tím stane. Jo? Vzpomeňte si na ten overall. Ten. Máme erytrózu, erytróza 4-fosfát. A potřebujeme k tomu přidat dva uhlíky pomocí transketolázy, abychom, teď už nebudu dělat žádný záhady, abychom z toho zpátky udělali zase fruktóza 6-fosfát. Nebo zpátky. Abychom z toho udělali fruktóza 6-fosfát. Odkud přijdou ty dva uhlíky? Ne. Přijdou z té xylulózy 5-fosfátu. Takže já tu šipku udělám jako, že to je transketolázová reakce. Jo, dva uhlíky přeneseme z... Se mi to tady někde vešlo. Takže z té xylulózy 5-fosfátu, to je tohle, uštípneme dva uhlíky pomocí transketolázy a zbyde nám co? Glyceraldehyd 3-fosfát. Glyceraldehyd fosfát. A je to. Když se podíváme zpátky na začátek, tak já jsem říkal, že aby nám tohle vyšlo, to znamená, abychom dostali dvě molekuly fruktózy 6-fosfátu a jednu molekulu glyceraldehyd fosfátu, což mají být ty produkty, tak to celé musíme otočit třikrát. Spotřebujeme tři molekuly glukózy. Kde jsou ty tři molekuly glukózy? Jedna, druhá, třetí. Jo? Tři molekuly glukózy, respektive glukóza 6-fosfátu, musíme zoxidovat, aby nám to celé vyšlo na dvě fruktózy a jeden glyceraldehyd fosfát. Je to vlastně jako, nevím, čím víc se do toho jako dívám, jsem se taky musel připravit na tu přednášku včera, že jo? Protože to normálně nepřednáším, ale jako čím víc se na to dívám, tak ona to vlastně fakt jako není složitá věc, jo. Poslouchejte. Ze dvou molekul glukózy uděláme dvě molekuly ribulózy. Z těch uděláme jednu xylulózu, jednu ribózu. Ty necháme spolu jednou zreagovat, po druhé zreagovat. A pak ještě přidáme jednu xylulózu a jsme tam, kde jsme byli potřebovali být. Ale při tom celým jsme ztratili tři uhlíky jako oxid uhličitý, protože na začátku se to zoxidovalo v té oxidativní fázi. Ano. Ta druhá xylulóza. Čili ještě zase, kdybychom se na to podívali z jiné strany, tak k tomu, abychom se dostali k těm dvěma fruktóza 6-fosfátům a glyceraldehyd fosfátu, tak potřebujeme jednu ribóza 5-fosfát a dvě xylulóza 5-fosfáty. Uděláme bum, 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 bum a máme to. Ano. To je ten glyceraldehyd fosfát. Jo, z pěti jsme si ustřelili dva, zůstanou nám tři. Ticho, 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 já neslyším, ano? No jenom, že my potřebujeme to NADPH právě. To je celý ten smysl celé té dráhy, je produkce NADPH. Respektive ribózy, ale to je v tom druhém módu. Jo? Tak jo, tak to je pentozofosfátová dráha. Jak vidíte, tak to pes, který štěká, ale nekouše, doufám. Jo? Na první pohled to vypadá jako těžký, ale vlastně to má docela jako srozumitelnou logiku. Doplním v té zbývající
té zbývající části přednášky doplním pár klinických implikací tady tohodle, které jsou docela důležitý. A úplně na konci si ještě řekneme velmi krátce, jak se metabolizují některé ostatní sacharidy, které třeba můžeme mít z diety, ale z potravy, jo? Ale nebojte, to už bude jednoduchý. Už nebudou žádný struktury, už vám tady nakreslím, co se děje. Přesně tak. V té oxidativní fázi děláme NADPH, to chceme, případně ribózu, ale když nechceme, aby nám zůstala erytróza, kterou na nic nevyužijeme, nebo xyluloza 5-fosfát, kterou na nic nevyužijeme, nebo ribóza, které už máme dost, tak musíme tady těma přeházecíma transferovými reakcemi se dostat zpátky do něčeho, co můžeme zmetabolizovat nějak normálně. Prostě. Jo? Protože z erytrózy jinak už nic neuděláte, to prostě by se musela vyloučit a to je docela škoda, že jo? Jako. Nebo z xylulózy 5-fosfátu. No. Takže to, ten celý zbytek je v podstatě jenom jako je úklid po té oxidativní části. Prostě musíte uklidit někam ty uhlíky, jo? Nějak rozumně. A tohle je docela rozumný způsob, jak to udělat. Tak, klinické implikace. Jedna z buněk, respektive situací, která vyžaduje obrovské množství NADPH, je takzvané oxidační splanutí u neutrofilních leukocytů. Bílé krvinky mají spoustu druhů, někteří víte, někteří nevíte, nebo všichni víte, nevím, to je jedno. Jedny z nich se jmenují neutrofilní leukocyty, neutrofilní granulocyty, a ty mají schopnost v podstatě začít produkovat obrovské množství de facto sava. Bez srandy. Když potřebuju zničit bakterie, tak oni jsou schopní si nějakýma krokama vyprodukovat de facto savo, kterým prostě zničí ty bakterie. Jo? Jak to dělají? Dělají to tak, že vyprodukují fakt tuny a tuny NADPH a pomocí enzymu, které se jmenuje NADPH oxidáza, udělají superoxid. Což pokud jste o tom neslyšeli, jak to není nějaký jako superhrdina, ale je to radikál odvozený od kyslíku. V podstatě oni vezmou ty elektrony a předají to. A z něho, ze superoxidu, potom jde produkovat peroxid vodíku, chlornán a tak dále, myeloperoxidáze a tak dále. O tom se budete bavit potom, až se budete říkat o neutrofilech, nevím, ve třetím nebo ve čtvrtém kurzu. Takže teď jenom vězte, že k tomu, aby to oxidativní splanutí těch neutrofilů mohlo proběhnout, tak potřebují obrovské množství NADPH. A to získají právě tady tímhle pentózofosfátovým cyklem v tomhle případě, protože opravdu v těch neutrofilech to běží jako cyklus. Jo? Z glukózy, bum bum, zpátky do glykolýzy, zase vznikne prostě glukóza a takhle to běží a produkuje se prostě obrovské množství NADPH. Jo? Takže to je jedno speciální použití té pentozofosfátové dráhy, respektive v tomhle případě opravdu cyklu, který většina jiných buněk takhle nepoužívá. Jo? Ale prostě u těch neutrofilů je to mega, mega důležitý. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je ten NADPH, kromě toho, že teda u neutrofilů slouží tady k nějaké takovéhle jako věci, tak NADPH je taky potřeba pro udržování v běžných buňkách, pro udržování redoxní rovnováhy. Zejména teda, nebo s tím je spojeno to, že vlastně slouží k bránění oxidativnímu stresu, oxidativnímu poškození, protože ty volné radikály jako superoxid, hydroxylový radikál a tak dále, jsou produkovány i v metabolismu při různých reakcích, například u dýchacího řetězce a tak podobně. K tomu slouží NADPH, ale ne přímo, ale přes krátký tripeptid, který se jmenuje glutation. Možná jste o něm někteří slyšeli. Glutation je krátký tripeptid složený z kyseliny glutamové, cysteinu a glycínu. Ještě o něm slyšíte, takže jako to zase berte jako preview. A ten glutation, protože má ten cystein, tak může existovat v redukované formě a v oxidované formě. Jo, redukovaná forma jsou dvě volné molekuly, oxidovaná forma je, že ty dvě volné molekuly se spojí dohromady disulfidickým můstkem přes ten cystein. Jo? A NADPH slouží k tomu, abychom z toho oxidovaného glutationu udělali redukovaný glutation pomocí glutation reduktázy. Takže to, co se označuje jako GSSG, to jsou ty dva glutationy spojený s tím disulfidickým můstkem, dostaneme dvě molekuly GSH s těmi volnými tioly. A tohle je mega důležitý pro ochranu membrán a různých dalších věcí. Zase bude na to speciální přednáška, takže jako berte to jako preview. Jo? K tomu potřebujeme NADPH.
A některé buňky, které třeba nemají mitochondrie, tak v podstatě spoléhají jenom na tu pentozofosfátovou dráhu a nemají jinou možnost, jak si to NADPH vytvořit. Které takové buňky jsou třeba? Erytrocyty. Erytrocyty nemají mitochondrie, nemají šanci si vytvořit NADPH žádnou jinou reakcí, například tím, že by se otočili Krebsův cyklus. No. A musí spoléhat na tuhle dráhu, aby si udělali dostatek NADPH proto, aby ochránili svoje membrány před oxidativním stresem. A teď se dostáváme k tomu klinicky významnému. Existují lidi, kteří mají mutace v genu pro první enzym té pentozofosfátové dráhy. Co je prvním enzymem pentozofosfátové dráhy? Nalistujte. Glukóza 6-fosfát dehydrogenáza. Glukóza 6-fosfát dehydrogenáza. A deficit glukóza 6-fosfát dehydrogenázy se projevuje tak, že zejména v některých situacích dojde k hemolytické anemii, dojde k rozpadu červených krvinek u těch lidí, kteří mají ten deficit. Často je to, když jsou vystaveni nějakému oxidantu, který jim začne poškozovat membrány v těch erytrocytech, a protože mají málo glukóza 6-fosfát dehydrogenázy, tím pádem mají málo NADPH, tím pádem mají málo redukovaného glutationu a dojde vlastně k takovým poškození těch erytrocytů, že dojde k jejich rozpadu. Je to relativně častá věc, která vlastně těm lidem běžně často nedělá jako žádný problémy, ale za určitých situací dojde k, jako k té hemolytické anemii nebo k hemolýze velké, která může být až jako rozhodně zdravý, někdy i život ohrožující. A to, co je hrozně zajímavé, je, že ten gen, respektive ty mutace v glukóze 6-fosfát dehydrogenáze, jsou tak rozšířené, nebo jsou rozšířené zejména v oblastech, kde se nebo respektive u lidí, kteří mají nějaké předky v oblastech, kde se vyskytuje malárie. Takže velmi často nebo nejčastěji najdete ty mutace v glukóze 6-fosfát dehydrogenáze nebo v genu pro glukóze 6-fosfát dehydrogenázu u lidí ze severní Afriky, z Blízkého východu, z mediterální oblasti a tak podobně. I když už se odstěhovali jinam, ale samozřejmě ty geny si potom nesou sebou. Proč to tak je, nevíme, ale existuje hypotéza, že vlastně ty ne tak dobře ochráněné červené krvinky, jo, tím, že mají míň NADPH, tím, že se jakoby snáze rozpadají, tak chránili lidi před infekcí malárií, protože jak víte, tak ten malariální parazit, to plazmodium, žije vevnitř v červených krvinkách. A to znamená, když ty červené krvinky máte tak jako na hraně, tak oni se víc rozpadají a tím pádem ta malárie má menší šanci, že se jako uchytí, když to řeknu jako hodně zjednodušeně, hodně laicky. Jo. Takže s tím se vysvětluje, proč v těchto oblastech je tak vysoká frekvence těch mutací, protože to možná mělo nějakou jako selekční výhodu v tom, že to snižovalo pravděpodobnost, že dostanete malárii, anebo že ta malárie bude nějakým způsobem závažná, protože se vám jakoby víc rozpadají ty červené krvinky. Zároveň v situacích, kdy si například dáte nějaký antimalarikum jako primachín, který způsobuje oxidativní stres, tak dostanete hemolytickou anemii, což je trošku paradox. Mrkněte se na to, deficit glukóza 6-fosfát dehydrogenázy, velmi zajímavá věc a určitě je velmi pravděpodobný, že se s tím setkáte ve své jako pak lékařské kariéře. Tak, nějaké dotazy tady k těmhle dvou exkurzím? Ano? Transketoláza bere ty dva uhlíky z xylulózy i rybulózy, nebo z xylulózy, ne z rybulózy. Z rybulózy nic nebere, z xylulózy. A tam ta aldoláza bere z tý sedoheptulózy. Sedoheptulózy, přesně tak. Tak, úplně tu poslední věc, o které chci mluvit, je teda metabolismus nějakých jiných sacharidů. Pardon, moc se omlouvám, ale tohle si fakt musím vzít. Ano? Bezva. Skvělý. Dobře, takže mezi půl a tři čtvrtě. Bezva, díky moc. Naschle. Pardon, ale jenom nějaká zásilka má přijít a já to musím vyřešit. Omlouvám se.
Poslední část se bude týkat tří hexóz, které máme v potravě v různých podobách a jenom si řekneme, jakým způsobem se metabolizují, aby jsme z nich teda udělali něco rozumného. Tím myslím hexóz mimo glukózu, protože metabolismus glukózy už znáte. Tak. První je úplně jednoduchá a zároveň docela minoritní v té potravě, ale máme ji v těle, produkuje se, metabolizuje se, takže je to prostě sachary, který je potřeba, a to je manóza. Manóza, jaký má vztah k glukóze? Je to 2-epimer. 2-epimer glukózy, takže tak, jak jsme si je předtím kreslili, tak tady to akorát bude na opačné straně. Manóza, 2-epimer. No a co se při jejím metabolismu děje obvykle, ono existují nějaké jako ještě jiné možnosti, ale to, co se děje obvykle, je, že tu manózu nafosforiluje normálně hexokináza. Jak víte, tak hexokináza je jako relativně nespecifická, vezme si prostě jakoukoliv hexózu a nafosforiluje ji. Takže dostaneme manóza 6-fosfát, ano? Pardon. Jsem mohl pokračovat jako galaktózu, protože to budeme dělat hned jako další. Jsem si přeskočil v papíru, pardon. Manóza, nafosforiluje se, dostaneme manóza 6-fosfát. A teď není potřeba dělat použít nějakou epimerázu, ale v podstatě to, co uděláme, je, že jenom uděláme izomeraci a uděláme z té aldózy, uděláme ketózu a ta ketóza bude fruktóza. Protože to je na tom druhém uhlíku. Jo, z toho druhého uhlíku uděláme keton a tím pádem dostaneme fruktózu. Ještě jednou, kdyby vás to mátlo, ano? Tak zase blbě. Jo, ještě jeden. Už snad teď. Super. Jo, dává vám to smysl, proč izomerací, jenom přehodíme tu dvojnou vazbu sem, tím pádem tenhle uhlík nás přestane zajímat a máme fruktózu. Fruktóza 6-fosfát. Dál už to víme. Jo? Bezva. Tak. Jednoduchý. Pojďme se podívat na tu galaktózu teda. Tak, a galaktóza je teda 4, takže galaktóza 4-epimer. Galaktóza má úplně jinou dráhu metabolickou, která má několik kroků. A to, co je na ní zajímavé, je, že když tahle dráha proběhne, je to nějaká zajímavost, která se nějak jako využívá třeba při výzkumu a tak dále, ale je to zajímavost, že když dáte buňkám v kultuře, když jim dáte jenom galaktózu, tak oni nejsou schopní použít vlastně jenom normální glykolýzu za produkce laktátu.
Protože by nevyprodukovali žádný ATP. Protože ty dvě molekuly ATP, které normálně v glykolíze dostanete, tak je spotřebujeme na začátku té dráhy k tomu, abychom vůbec tu galaktózu, jako abychom ji přinutili něco dělat. Takže ve výsledku je to šul nul a ta galaktóza, ty buňky musí tu galaktózu prostě použít oxidativně potom v Krebsově cyklu a tak dále. To je taková jako zajímavost, která, nevím, jestli je to zajímavé. No, to je jedno. Takže, co s tou galaktózou uděláme? V prvním kroku se tam jako změní anomér, to bych neřešil, je tam nějaká galaktóza, mutarotáza, se mění alfa na beta, to bych neřešil, to není asi úplně jako důležitá reakce. Ale v té druhé části je potom enzym, který se jmenuje galaktokináza. A dělá to, co byste si mysleli, to znamená na fosforuluje galaktózu na galaktóza 6 fosfát. Pardon, na galaktóza 1 fosfát. Omlouvám se. Galaktóza 1 fosfát. Galaktóza 1 fosfát. A ten galaktóza 1 fosfát reaguje potom... Ano? Jsem přeskočil jeden krok, pardon. To měla být původně jenom... Protože my už jsme měli tu manózu předtím, kterou jsem měl. Jasně. Jo? Galaktóza, je tam nějaká mutarotáza, nezajímá nás. Potom galaktokináza pomocí ATP. Takže to je to první ATP, které se spotřebuje. Vznikne galaktóza 1 fosfát. A v tom dalším kroku na to navážeme uridin difosfát, UDP. A dostaneme UDP galaktózu. Jeden fosfát uteče pryč. A dostaneme UDP galaktózu. Divná dráha. Další enzym udělá tu epimeraci na tom 4 uhlíku. Takže to se jmenuje UDP galaktóza 4 epimeráza. Dostaneme UDP glukózu. Která se hydrolyzuje, ta UDP glukóza, ano. UDP galaktóza 4 epimeráza. Teď vám nerozumím. Ano. Ano. A vznikne UDP galaktóza. Při jeden fosfát si neseme na tom už. A ta UDP glukóza se hydrolyzuje, už to řeknu rychle, se hydrolyzuje za vzniku glukóza 1 fosfátu a uridin monofosfátu. Ten glukóza 1 fosfát je potom může být přeměněn na glukóza 6 fosfát a může jít do glykolýzy. Takže tohle je takový podivný metabolismus galaktózy, který prostě, když si zapamatujete, že to jde přes UDP galaktózu a tam dochází k té epimeraci, tak to je asi to nejdůležitější, co byste z toho měli vědět. Tím posledním sacharidem
jehož metabolismus vám ještě řeknu, je fruktóza. Protože fruktóza má ve výsledku, i když by to tak nemuselo vypadat, má jiný metabolismus než klasickou glykolýzu. Nebo respektive má i jiný metabolismus než klasickou glykolýzu. Takže tohle je galaktóza. No. Pojďme se podívat na fruktózu. Fruktóza je v našich buňkách, zejména v játrech teda. Teď se budeme bavit hlavně o metabolismu v játrech, protože jiné tkáně s tím můžou udělat něco jiného. Teď se budeme bavit hlavně v játrech. A na konci ještě, když vydržíte, nepřetahujeme, ne? Máme před... Pardon! Já jsem myslel, že máme do půl. Tak to se fakt omlouvám. Tak řeknu to velmi rychle, jo? A omlouvám se, pardon. Fruktóza je nafosforilována v játrech enzymem, který se jmenuje fruktokináza. A ten vzniklý fruktóza 1 fosfát potom se rozpadne pomocí aldolázy B, se rozpadne na dihydroxyaceton fosfát a glyceraldehyd. Co potřebujete k téhle dráze, už vidím, že utíkáte, co potřebujete k téhle dráze vědět je, že když podáte pacientovi velké množství fruktózy, tak se stane to, protože fruktóza, metabolismus fruktózy v játrech obchází ty obvyklé regulační stupně. Tak se může stát to, že se všechno ATP se využije vlastně na fosforilaci té fruktózy a může dojít k nekróze jater, může dojít vlastně k těžkému poškození jater. Což se zjistilo, když se dávalo pacientům v těžkém stavu, se dávala fruktóza v domnění, že jako se obejde regulace inzulínu a že to bude všechno jako super. A zjistilo se, že ti lidi měli selhání jater, nekrozu jater, která byla způsobená tady vlastně touhle neregulovanou reakcí. Všechno máte ve skriptech, v učebnicích, tak se omlouvám, strašně moc omlouvám za přetažení, já jsem si nějak myslel, že máme do půl. Jo? Tak díky, to je všechno a na stranu. Děkuji.